Dobré odpoledne ještě jednou. Já vás tady vítám na Life Sciences Film Festivalu a teď konkrétně na snímku Krakonošova zahrádka. A využil bych téhle příležitosti a pozval bych dva naše hosty, jedna hudebníka a zpěváka Dana Bártu a pak také mluvčího krnapu pana Radka Drahného. Dobrý den, já se jmenuji Struharová. Já se omlouvám, jsem tady v podstatě v odborném publiku a jsem trošku starší generace. Mně v tom filmu něco chybělo. Protože jsem starší generace, tady mladá generace si možná myslí, tam bylo naznačeno, jako, jak se předtím šíleně těžilo. Bylo řečeno B, ale nebylo řečeno a. A vlastně, že my jsme měli průmysl, jak kdyby jsme měli 80 milionů obyvatel takže jsme měli průmysl v podstatě jako Německo. Bylo na zelené jenom 17 milionů Československo. A to způsobilo v podstatě sírový deště. Já jsem měla tu čest, když jsem jela na ekofilm do Ostravy jednou jako student ze zemědělské školy Brněnský stopem, tak neuvěřitelná náhoda. My jsme si v té staré stovce Škodovce stupili kluka, který vymyslel tu odstředivku, tu, tu, tu cyklonu, anticyklonu vlastně na, na odsírovače. Jenomže tahle technologie byla prodána do západního Německa na západ, protože naše fabriky bohužel neměly kapitál na to, aby vlastně to, ty zařízení na odsíření vlastně umístili. No a tyhle ty syrový deště způsobily tuhle ekologickou katastrofu, co vy vlastně všechno víte, takže tam byla těžba. Já když jsem to vlastně, když jsem jela do Endera, najednou jsem viděla ty hory a to, ne, to nebyly jenom krkonoše, ale no já jsem úplně měla šok, já jsem měla pocit, že to je day after, že tady pokla atomová bomba, prostě vybouchla. to bylo něco katastrofického. Takže v podstatě ta těžba byla spíš jako jako odstraňování mrtvol, asi tak by jsem to nazvala. Takže to jenom k tomu a úplně mě fascinuje tady ten výsledek, právě ta rozmanitost, prostě to, to správný, prostě ukázka toho, i v rámci tohohle festivalu byly některé filmy o zeleňování pouště, že do pěti let, když se správně hospodaří, že se věci dají dát zpátky do pořádku. Takže vy už vlastně ani nevíte, jak to šíleně vypadalo, protože vy už jste to nezažili. Tak já děkuji mladí. za doplnění, možná předám tady hostu mikrofon, jestli by nechtěli reagovat. Já jenom, že ten film by o tohleto malinkou informaci měl být doplněný, protože když to půjde do světa a pro laickou veřejnost, tak budou mít pocit, že prostě my jsme tady byli všichni jako prostě hajzlíci anišili jsme národní park a, a vůbec, a ale že jsme byli všichni zaměstnaní a všichni jsme měli kde bydlet a podobně, to tam prostě není vidět, že všechno je za něco. Že jo? Teď jsme nezaměstnaní, ale máme. Nádherný park, tak aleluja, no tak vyberte si z toho. Paní Strandová, já jsem. Str nepletu se s tím jménem. Struharva. Já jsem strašně rád za ten váš příspěvek, protože já jsem se srdečkami, že tady budu pouze jediný lajk like mezi odborníky. Tak pokud říkáte, že jste druhý lajk, like, tak já jsem o to radši, že tady jsme tahle aspoň dva. Máte pravdu, ten dokument je 26 minutový a nemá naprosto žádnou ambici aby postil všechny problémy na to, to, je moc krátký čas. Je to samozřejmě zkrátka, je to napsáno tak, aby to postihlo ty největší problémy posledních 50 let a ukázalo současný stav a ten vývoj. Máte nepochybně pravdu, Krušné hory, Jezerské hory, Krkonoše, Polské Krkonoše, Beskydy, tam všude se samozřejmě díky převaze větrů, které foukaly z toho černého trojuhelníku, tak tam se podepsala ta emisní kalamita. Určitě to je věc, která dnes už je naštěstí minulostí a my se koukáme do budoucnosti. Děkuji. Díky. Tak mě by v prvé řadě zajímalo ten název Krkonošova zahrada. Jestli to bylo inspirovaný spíš jako kníž, nebo dílem bratří Čapků, nebo já jsem si spíš představovala, že to bude spíš zaměřený na ty ledovcové kary, jakože Krkonošský botanický zahrádky, s čímž bych si víc představovala. Víc jmen vegetace, jakože tam byla kalama, svilosa, ta tatřina a nic moc víc. To mě trošku mrzí. Pak bych asi dodala, že u těch smrkových porostů tam nebylo úplně značně řečeno, že to asi bylo hlavně znečištěním ovzduší, ta kalamita nebo to zničení toho lesa, jakože to bylo patrné z těch fotek nebo obrázků, ale není to tam zas tak to. A asi bych i mě mrzelo, že tam nebylo moc o submontálním stupni, jakože u bok, o bukových uh, stupních, jakože tam hodně ty smrčiny a pak zase ta sněžka, jakože víc ty ledovcový kary bych se chtěla zeptat, nebo děkuju. Dobře, tak děkujeme a předám. Já jenom dopředu poprosím, vymyslete i nějakou otázku na daná, aby tady zbytečně pak nebyl smutný. Ale v každém případě, když vezmu postupně, já popravdě nejsem autorem ani námětu, ani scénáře, já jsem tam pouze byl řidič a vystupující. A název Krakonošová zahrádka pod značkou Krnap je z dílny České televize. Pokud se nepletu, tak paní režisérka, scénáristka, tím chtěla jednoznačně připomenout to, že v Krkonoších máme něco, čemu se říká jako fenomén zahrádky, což nejsou opravdu zahrádky, tak jako znáte za vaším domem, ale jsou to botanické zahrádky, které mají opět svůj do jisté míry unikátní, své unikátní vysvětlení, které pro vás jako odborné publiku mohou připomenout, že vlastně profesor Jeník popsal takzvaně orografické systém poprvé pro světovou vědu v Krkonoších a právě díky těmto větrohoropisným systémům jsou Krkonoše tak unikátní a ty jejich ledovcové kary. Máte pravdu samozřejmě v tom pohledu, který jste nastínila, jak jsem zmínil již tady paní kolegyně, je to 20-minutový dokument, který nemá naprosto ambici postihnout všechno. Třeba ty buky jsme vám tam zkoušeli díky krásnému podzimu aspoň ukázat v obrázcích. Děkuji. Já si myslím, aby se k tomu nějak jako vstáhnul, že u takhle jako krátkometrážních záležitostí, které ještě navíc mají v podtitulu, že jsou u příležitosti výročí založení nebo něco takového, a je potenciál je vlastně v tom, že jsou výsostně popularizační, to znamená, že vlastně nemají být úplně odborní a spíš mají jako natahovat lidi přes sebe do, jako k nějakému zájmu o, o jak, jak bych to řekl, o moderní hospodaření v lese nebo o ten způsob vůbec toho, té renesance toho, toho, parku jako porostu a tak dál, o ten princip toho citlivého managementu a všechny tyhle ty věci. Takže já to jako do jisté míry to úplně chápu. Taky jsem si představoval, že tam bude nějaký rybíček, kde bude něco poletovat. Hold, točilo se to na podzim smůla. Ale v tomhlečtom bych, tomhle bych to těm tvůrcům vlastně jako úplně, úplně nezazlíval, čistě tak jako kamarádsky. Tak já děkuji. Máte další dotaz? Ano. Dobré odpoledne. Já bych se chtěl zeptat na aspekt zejména té urbanizace nebo prostě stavby velkých bývalých nebo vlastně existence velkých rekreačních objektů v Krkonoších. Tam to bylo ukázáno, že to byl problém ale už vůbec nebylo jaksi naznačeno, jestli ten problém bude trvat do budoucnosti, anebo jestli je nějaký výhled třeba nějaké extenzifikace, potažmo, já nevím, bourání nějakých těch nejmarkantnějších případů, jako je třeba Lapská bouda, protože já jsem letos šel přes Hřeben Krkonoš a vím, že myslím, že to byly Petrovy boudy, ty jsou nějak vyhořelé, tak jestli se třeba jako předpokládá, že, to, že, se to místo úplně vrátí přírodě, nebo se bude dál, jak si postupovat tím směrem, toho Disneylandu v uvozovkách, který tam byl jaksi ukázán. Jo? není mi z toho jasné, jestli v Krkonoších vlastně ten stavební, ta stavební situace bude třeba do budoucna řešená, nebo se to prostě řekne dobře, tak tehdy si udělali tyhle ty problémy a už není moci a není chuti, není peněz to nějak dál, jak si třeba rekultivovat nebo extenzifikovat. Děkuju. Vy jste nakousnul krásně široký téma. Dokolika tady můžeme vejít? Mám čas. Já jenom řeknu prvních pár faktů, čím si uvedu to povídání, který potom chci říct dál. Krkonoše jsou po 200 let intenzivně využívány člověkem, zejména od doby romanticismu k, k rekreaci a turistice. Druhá věc je, že problematika urbanizace v Krkonoších je, ale nevnímejte Krkonoše jako divočinu, jako je Aljaška, jako jsou uh, Kamčatka nebo Sibiř nebo něco takového. Prostě krkonoše jsou unikátní v rámci té jedinečné přírody v něčem úplně jiném. Tam jsou ty partie, které jsou extra unikátní na hřebenech a odkážu se zpátky, máme nějakou zonaci. Přestože vnímáte krkonoše jako nějaký ovál, nějaký koncepčně jednotný tvar, tak vevnitř máte střediska typu Harachov, Rokitnice, Špindlpec. A z hlediska zonace to jsou ochranná pásma ochranné pásmo už z principu svého významu je nárazníkovou zónou, která vlastně reguluje průnik lidí na to chráněné, extra chráněné území a naopak. Takže se prakticky dá říct, že když se podíváte na mapu zonace, tak přesně vidíte, kde jsou ty super vzácní lokality. My dneska člověka z Krkonoš nevytěsníme. Není to ani zadáním, ani cílem. Prostě jsme se smířili s tím, že Krkonoše jsou z historického vývoje divočinou, kde ale vedle sebe už 200 let žije divočina a ten člověk. Člověk je dneska součástí té divočiny, tak jak v minulosti vytvořil třeba luční enklávy, které jsou dneska opravdu jedním z těch nejcennějších ekosystémů v Krkonoších, se spoustou vzácných rostlin a živočichů, s endemitama, se glaciálními reliktama, tak to jsou prostě podmínky, s jakými pracujeme. Máte pravdu v tom, že jsou některé objekty, které nám třeba vadily z hlediska ochrany přírody, vystřeba třeba lapská bouda, kterou jsme se snažili vykoupit, když byla k prodeji a se záměrem. Zbořity na jejím místě postavit, protože to je významné místo z hlediska bezpečnosti, tak postavit menší dřevěný objekt, ale bez restaurace, bez ubytování, prostě nouzový shelter, tak aby tam opravdu něco bylo a lidi tam zbytečně třeba neumírali jenom kvůli tomu, že tam prostě nic není. Nepovedlo se, zatím se ale zdá, že Lapská bouda nebude do budoucna nějakým zásadním problémem, protože současný majitel se hodlá postarat i o ty staré ekologické zátěže v podobě zásobníků na LTOčko v podzemí. Hodlá tam provozovat objekt, řekněme, trvale udržitelným způsobem. A do jisté míry to je pro nás i záruka v tom podnikateli, protože provozuje luční boudu, kterou naprosto ne, neprovozovatelnou si vzal, rozjeli, rozběhli a přes určité třenice z počátku, tak dneska můžu říct, že to jsou podnikatele, kteří fungují, přestože v první zóně Národního parku, kde je prostě prakticky nic nemožné z hlediska rozvoje, rozmachu, biznesu, tak podnikají velice košer. Co se týká té Petrovky, to je jiný problém, ta neleží tak v cené lokalitě, ale obecně v Krkonoších platí, že v okamžiku, kdy máte objekt, něco se s ním stane a majitel chce ten objekt postavit znovu, tak když se drží na své parcele, nechce rozšiřovat do lučních enkláv, drží se objemu té stavby a nechce měnit dispozici a užití, tak z hlediska ochrany přírody. Která je opřena o zákon, tak nám to nevadí, protože nemá důvod nám to vadit. Jo? Petrovka je prostě problém už z toho, z toho hlediska památkářského, protože byla vyhořena. Což je špatný signál pro všechny majitele kulturních nemovitých památek. Tahle se to samozřejmě dá dělat, ale nelze to tak dělat. Ten objekt by měl být postaven v nějaké rozumnější, menší podobě. A určitě není na místě, respektive ani na pořadu dne, jak se říká moderně, aby to bylo zrekultivováno a zůstala tam louka. Je to prostě soukromý majetek a ten majitel s tím má nějaké plány, není to naše. Děkuji. Tak já bych možná teď využil té situace a měl bych dotaz na pana Bártu, protože v podstatě v dokumentu jsme viděli spoustu vědců a lidí, kteří se opravdu zabývají Krkonožským národním parkem. Mezi nimi jste byl právě i vy. Často lidé z umělecké branže se připojují k různým, řekněme, charitativním projektům, ať už se týkají rodin, dětí a podobně. A vy jste se zapojil v podstatě do takového vědeckého projektu, by se dal říct. Co vás k tomu vedlo, jestli se mohu zeptat? Já to mám Vlastně, takže když našinec většinou řeší trošku situaci, kdy se má stát takovou mluvící hlavou, to znamená, že v rámci určitý popularizace pomáhá přesně nějakým problémům, který se týká charity nebo tohle, tohle a já jsem si s určitým, Jasným pocitem uvědomil, že pokud se mám něčím takovým mm, zabývat, tak by to mělo být něco, k čemu mám silný emocionální vztah. A přestože mám rád e, děti a, a tak dále, tak, e, takový ten hluboký emocionální vztah, kde si myslím, že bych jako, kde ještě navíc cítím potřebu apelovat e, na, na všechny e, lidi bez rozdílu také je angažovat se v ochraně přírody, protože jednak jí mám osobně úplně rád v tom smyslu, že bych fakt byl šťastný, být tady bylo co nejvíc čistý a tak dále a tak dále. Všechny tyhle ty ezoterické, ani tak moc nejspíš emocionální pitominy. A potom, že mě i zajímá jako že si tam můžu sem tam něco zaskoumat a vyfotit. Takže to má i logiku v rámci nějaké integrity mý osobnosti, tak mi to přišlo takový jednoduchý. A další věci, je tak, že si myslím, že obecně za to vzdělanost v, přírodních vědách mezi veřejností není úplně, úplně jako vysoká, že tu a tam se v nějakých běžných denních periodikách objeví nějaký článek, který je plný věcnej chyb a, tak dále, a tak dále, a tak dále. Lidi se toho do, málo, občas jsou to nějaký kliše, staré věci nebo nějaký mýty. Takže si myslím, že pokusit se vytvářet nějaký takový most, aby se lidi dozvídali lepší informace větší množství, zahustila se jim ta síť, kterou v těch hlavách mají a daleko líp potom vyhledávali věci, které pro ně můžou být důležitý a nebo které jim umožní pozorovat ten svět tak jsem si to v podstatě dal tak jako úkol, že když už mám být mluvící hlava, tak se budu zabývat tou přírodou. Jednak protože mě to baví, jednak protože ji trošku rozumím, že se jí jako zabývám a že co se týče charity jako takový, tak to dělá kde kdo. Z nás. Mnohokrát děkuji za odpověď, tak opět prostor pro vaše dotazy. Dobrý den, já jsem Vytěsková, pracuji tady na zpřátelené fakultě Lesnické a Dřevařské a můj dotaz zní, jak Krnap spolupracuje s obcemi. Jestli je to hodně odlišný, jestli je to dobrý, jestli je to špatný, jestli se vám to daří být na jedné vlně, anebo jestli je to spíš problematické v ochraně přírody. Já bych možná, to jste mi trochu nahrál, já jsem měl podobný dotaz, já bych to ještě možná doplnil. Jak vlastně i funguje jakoby stát v té, v té podpoře? Jestli se ta spolupráce, přeci jenom viděli jsme tam, jak to probíhalo před 30-40 lety, kdy tam stát opravdu krajinu spíše zdevastoval, než aby jí pomohl, tak jestli ta spolupráce teďka se vyvíjí tím správným směrem? To souvisí trošku i s tím, co bylo dotazem. Fakt se to nahrává? Ano. <laughs> Hmm, já myslím. Tak opatrně slova. <laughs> my, my jsme stát, teď to říkám trošku s nadsázkou, ale stá... práva Národního parku je potažmo státní institucí, tedy z tohoto hlediska my jsme stát. Takže pokud ta, smě... ta otázka směřovala jako na pozadí ve vztahu k Ministerstvu životního prostředí nebo k jiným centrálním úřadům, tak pochopitelně ten zájem a ta spolupráce tam je. Ale vaše otázka první vlastně byla na ty obce. Já trochu tuším, kam uh, směřujete, kam narážíte, tak já to povím úplně natvrdo. V Krkonoších máme 29 obcí na území Národního parku, což je docela dost. Před několika dny u nás byli na návštěvě kolegové z Jižní Koreje, kteří v demilitarizované zóně mezi Severní a Jižní Koreou měli uh, záměr udělat nějaký Národní park přeshraniční. A když jsme jim kladli na srdce, že je strašně důležitý, aby neopomenuli jednání s místníma samozprávama, s obcema, tak na nás tak jako hluku koukali a říkali, ale proč my tam nemáme žádný město, žádnou obec, to je demilitarizovaný pásmo. Takže to trošku opět dává pozadí toho, s čím musíme pracovat tady ve střední Evropě. Um, myslím, že je dobrý zdůraznit jednu věc, že za dobu, co já pamatuju na Krkonoších, tak všichni předchozí a současní ředitelé byli nejenom odborníci na svou problematiku, nejenom dobří uh, manažeři, ale byli to dobří diplomaté a neopomíjeli region. Uh, to si myslím, že je docela zásadní pro současnou situaci. Pochopitelně jsou v řadách uh, místních samozpráv kritici naší práce, ale Spoustě problémů se dá předejít tím, že s těmi obcemi jednáte. Pokud je považujete za seriózního soběrovného partnera, tak se řada problémů, které mají jinde, nemusí ani objevit. V okamžiku, kdy ty obce považujete za nutné zlo a prakticky s nimi nekomunikujete, tak je to špatně. Ono do jisté míry vám i tu povinnost ukládá zákon, protože ze zákona máme povinnost mít radu parku a ta rada parku v našem případě má dvě sekce, regionální a vědeckou. Vědecká je pochopitelně složená z odborníků, regionální je složená ze starostů místních obcí. Takže ti starostové jsou vlastně součástí přímého řízení toho fungování Národního parku. Nemají pochopitelně tu výkonnou moc, ale mají všechny informace, které jenom mohou chtít. Takže můj, moje odpověď na vaši otázku zní: region, v kterém vy chráníte přírodu, nesmíte a nemůžete opomíjet. Tak děkuji, doufám, že odpověď stačila. Tak prostor pro další dotaz. Nemusíte se stydět, klidně se zeptejte. Ano? Já bych se chtěl zeptat Dana Barty, jaká písnička vznikla v Krkonoších? <laughs> tak předám mikrofon. Tak mám ji zaspívat, ne, dělám se Já myslím, že přímo v Krkonoších skoro žádná. To je ten princip toho je, že vlastně, jak jsem tam o tý, o tý, o tý, mluvil o tvorbě, tak žádná písnička Nikdy nevznikne ve spojitosti s místem. Ta písnička na něj vlastně jako nereaguje. Tam jde o, to, o ten klid, o tu samotu, o tu možnost teprve v sobě něco jako nacházet. A upřímně řečeno, žádná písnička jako nevznikne, nevznikne tak, že mě najednou začne napadat ta melodie, která vyvře sama ze sebe a pokračuje dál a dál. To jsou většinou takový jenom krátké útržky, který. Člověk tak jako v zásadě daleko někde zaslechne, pak je nějakým způsobem uchopí a ukládá se to, a na tom pozadí se to tak jako rozvíjí. Takže vlastně v okamžiku, kdy mám možnost se o samotě projít něčím starým a pro mě lesem ideálně, i když říkám, není to úplně nutný, to mě může napadnout klidně něco po cestě, to jde o to být jako připravený. A v lese to je lepší, protože. Ucho nejde vypnout, jako ucho nejde zavřít. To oko si zavřete a nos si ucpete a, a s ušima to je prostě pod, jako složitější. Takže ten, ta připravenost na ten vnitřní poslech je taková, že v sobě fakt dohol, zachytíte jedno, dvě slova, které si ukládáte a v tom klidu to jde líp. Takže jako moje rozpoložení po té cestě lanovkou nahoru, když jsem fakt po čtyřech hodinách spánku jel fotit úpský rašeliniště, bylo takový, že jsem přesvědčený, že ve mně došlo k nějakému dost zásadnímu obratu, který se ještě teprve vyjeví, možná. Já bych k tomu možná měl jeden doplňující dotaz. Zmiňoval jste ve videu vlastně, že jste tam měl tak trochu na nalehko. Tak jak to nakonec dopadlo? Neodnesli jste to nějakou nemocí nebo něčím podobným? jsem byl tak vyjašený, že vůbec, takže uh, jsem tam přijel a bohužel ta scenérie, kterou jsem si zachytil, tak nebyla nijak krásná, je to bahnitá vodička, obklopená klečí a obrovské množství mlhy, ale vzhledem k tomu, že uh, jsem tam nešel fotit kalendář, ale biotop, tak se to spíš hodilo, protože ta mlha tam je běžná a je docela vlastně fajn, že existuje na světě tvor, který si tohle vlastně vybere a dokáže se tam, dokáže tam přežít a fungovat. A říkám to, Úbský rašeliniče. v současné době jediný místo, kde lítají eschny cerulej, takový modrý. Já jsem se chtěla zeptat pana Bárty, že přešel teda z Rašeleniště Čumavy na Rašeleniště Krkonoš. Co ještě Rašeleniště Jizerek? A když tak ještě třeba něco kváškám z Krkonoš. <laughs> Já jsem na jízerkách byl, a jo, aha už, aha, už, to chápu. Já jsem, na já jsem na byl asi dvakrát a tam je to se Šumavskýma dost podobný. To je vlastně ta odonato to uh, raše liniště je víceméně shodná v podstatě do, do, druhu, to se dá celý vyjmenovat. Uh, vlastně úplně a na té šumavě, teda na šumavě není o nic, tam z byla hlášená, ale recentně tam není potvrzená a už jenom, jenom na, na úpském rašeliništi v Krkonoších je Eskna Inak jinak je to všechno stejný. Junce a Hastulátum a tak dál. Je tam asi šest takových jako trifofilů, prostě úplně euceních, no, pardon. Já myslím, že co se rašeliništ týče, tak se mají ty vášky všude dobře u nás. že jako, Myslím, že v Česku v podstatě skoro neexistuje rašeliniště, který by nebylo v nějakém stupně ochrany. To znamená, že rašeliništní vášky, jakkoliv jsou všechny chráněný i, i, i jako druh, nebo, nebo ne chráněný jako druh, ale patří mezi ohrožený zvířata, tak jenom jako co do množství. Ale to jejich prostředí ohrožený není vůbec. To znamená, že takové ty vášky který by v zásadě co do plochy mohly obývat mnohem větší, množství, mnohem větší území v České republiky, tak jsou na tom mnohem hůř kvůli eutrofizaci a všem těm záležitostem, takže takový ty vážky těch mezotrofních a oligotrofních vod e, nížiných, tak ty jsou na ústupu, takže vlastně v rámci celé Evropy to je opravdu jako, jako, že mizí lokalita za lokalitou na velkých plochách. Ale co se týče rašeliníž, tak jednak Stačí odjet 200 km na sever a tam je to všechno už na placce a je tam toho spousta. Tady jsou to jenom relikty. A jednak říkám ještě jednou, že skoro každý rašeliniště u nás je v nějakém stupni ochrany a vrchoviště v podstatě 100% plochy nebo tak nějak. Tak děkuji za dotaz je za odpověď samozřejmě. Tak další dotaz, viděl jsem, že se hlásíte, tak počkejte malý moment na mikrofon. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak vlastně zpráva Národního parku čerpá evropské dotace, jestli čerpá, a v jakém rozsahu, a když tak, jaká je úspěšnost jednot, jakoby těch projektů, aspoň jako odhadem, vzhledem k získání těch dotací. Protože to občas může být jaký oříšek. Děkujeme. Zase se to nahrává. <laughs> Musíte volit opatrně na... svá slova. <laughs> Já nechci, aby to vyzvalo na bubřele, ale nám se evropský projekty daří získávat. Snad je to, protože máme dobrý projekty. Když řeknu, že za posledních pět let se nám, teď to tahám z paměti, tak budu chluku přemýšlet a počítat ty miliony, ale jestli jsme třeba na nějakých čtvrt miliardě, možná 300 milionech, které se nám z unijních peněz podařilo získat. Naší výhodou je naše poloha. My můžeme čerpat z přezhraniční spolupráce a tak, jak to bývá třeba Šumava Německo, třeba Šumava Bavorsko, my Polsko, jsou to do jisté míry preferované oblasti právě na, tom pomezí dvoustátních, dvoustátních dvou států. Takže uh, myslím, že se nám daří čerpat evropské peníze dost, uh, navzdory tomu, že se všude křičí a říká, jak se peníze nečerpají, tak k nám zaplať pámbu z Unie teče peněz hodně, speciálně na opravy cest, na uh, ochranářské projekty, uh, které zas napravují do jisté míry chyby našich předků v minulosti na různé aktivity spojené s uh, ekologickou výchovou, protože pokud naučíte děti, že příroda je cená, tak máte do jisté míry zaděláno na úspěch budoucnosti, že oni nebudou sami těmi škůdci a naopak, pokud jim to neřeknete, tak kde se to mají dozvědět, že jo. Je pro nás financování z Unie dneska zásadním, protože v okamžiku, kdy se škrtají rozpočty a kdy se státní rozpočet snižuje a neustále se hledají úspory, tak rozpočet, respektive příspěvek zřizovatele, který byl v minulosti, je dneska o 100% nižší. A dá se tedy říci, že nebýt Unie, tak provozní věci, které třeba souvisí i s managementem lesa, bychom dělali velice těžko. Tak mě tady s těma cestama napadla jedna velmi speciální e, otázka, jestli teda můžu takovou otázku položit. Určitě můžete, Když jste jsem šel to. od rozcestí už čtyř pánů k Labe, tak tam ta cesta je taková jaksi si e, hodině hrbolkata. A já jsem hmm. přemýšlel, jestli to je kvůli tomu, že e, cílem je zmenšit nějaký soustředěný odtok tou cestou, nebo jestli to je kvůli tomu, aby tam nejezdili kola, aby to pro ně prostě bylo nepříjemné, a nebo to byla nějaká fáze rozpracovanosti té cesty, čili jenom bych chtěl slyšet, Čistě, jak to s tohletou konkrétní cestou je, proč je taková hrbolka ta? Je velice jednoduchý, aby se turisti koukali na nohy a ne na přírodu okolo. To byl samozřejmě žrt. Uh, o to víc jste museli zakopávat, proto vás to tahle, na tu myšlenku, na tu otázku přivedlo. Ne, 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 vy jste zmínil to, co jsou ty hrbolky, to jsou svodnice. Uh, normálně svodnice je standardně zakopaná v cestě takže vlastně skoro jedete po rovině, jenom to auto občas přeskočí, buď kamenou nebo ocelovou svodnici. V těchto vrcholových partiích, kde se snažíme pracovat pouze s místním materiálem, tak nemáme toho kamene tolik, abychom tam udělali na pevné svodnice, takže se technologicky využívá svodnice v podobě těch hrbů. Ty hrby nejsou nikterak vysoký jako nějaký retardéry ve městech jsou pozvolný právě proto, aby po té cestě ještě mohl projet terénní vůz, protože buď horská služba nutně potřebuje v případě záchrany života dojet k prameni Labe, případně směrem k Polsku, nebo my tam občas vezem nějaký materiál, terénní vybavení se sváží před zimou, naopak se instaluje na jaře. Je to prostě opatření, které má svést vodu do louky a nikoliv, aby ten potok v případě přívalového deště tekl po té cestě. A možná to je pro někoho jako pro turistu takový zajímavý zpestření, že prostě jde nahoru, dolů, nahoru, dolů. Se pohoupe aspoň. Tak já děkuji. Další dotaz? Tak já bych měl dotaz na zprávu Národního parku. Chci se zeptat, jestli nějakým způsobem monitorujete počet návštěvníků, který vám za rok do Národního parku přijedou. A jestli, pokud to nějakým výrazným způsobem roste, jestli uvažujete o jakési regulaci. Protože z vlastní zkušenosti, když si chci někde odpočinout od lidí, tak určitě nepojedu do Krkonoš. A to je chyba. protože Krkonoše nejsou pouze ty hřebeny, Krkonoše nejsou pouze pramen Labe a Sněžka, tak jak to všichni znají. Kdo je turista, jde do Krkonoš, je po prvý, po druhý, tam týden, vždy musí vylézt na Sněžku a vždy musí dojít k prameni Labe. To jsou prostě mastcí, to, co prostě každý musí vidět, když do těch Krkonoš přijede. Ale máme tam takový nádherný místa. Já vám povím jedno tajemství, ho. tam si se dané nejsou žádné vážky asi. Ale prosím vás, když si budete chtít projít zapomenutý kouty, projděte se z pece zeleným dolem, zeleným potokem až pod rychtrovky. Já tam šel před týdnem, bože, to je taková krása teď na podzim. A tam nepotkáte za celý den ani človíčka. Bože, chraň, aby se, se vám to stalo. Tam totiž není signál horská, tam v životě to nebyla. Ale na druhou stranu, opravdu v Krkonoších a v přístupných lokalitách, podotýkám, tohle je, to je normálně třetí zóna parku, druhá zóna parku, tam můžete volně chodit terénem, jo? žádná první zóna pouze po cestách, takže prostě tohle jsou legální místa. Jenom si je musíte hledat, nemusíte chodit pouze po těch turistických cestách, které máte v mapě červená, žlutá, zelená, modrá. Hledejte si svoje krkonoše. V těch nižších partích, tady to naše faninka říkala moc, moc pěkně, tam jsou nádherný bukový lesy. Bártův les na rýcho, uh, pod co <laughs> Restituce budou. <laughs> tam, tam, bylo zlato. <laughs> jo, dvorský les, na všech svazích, nad Černým dolem, nad Lánovem, u Rokytnice, tam máte tak nádherný bukový porosty. Nemusíte vyrážet pouze na ty hřebeny. Uh, vy jste se ptala na něco jiného, ten se tomu dostanu. Monitoring návštěvnosti. My kvalifikovaným odhadem, říkáme, že Krkonoše ročně navštíví 5 až 6 milionů návštěvníků. V 90. letech nebo v 80. letech, když ještě fungovala odborová rekreace, tak jsme byli nejnavštěvovanějším národním parkem v Evropě s 10 miliony návštěvníky. Taky jsme tehdy byli mezi 10 nejohroženějšími národními parky světa. Oboje pominulo. Teď, jezdí, teď k nám jezdí těch 5 až 6 milionů návštěvníků ročně. A to je, jak říkám, odhad. Výzkumy, monitoringy jsou strašně drahý, takže se nedělá nic rozsáhlého, nic uh, ve smyslu, že by na každý křižovatce se nějaký sčítači a dělali si čárky, jak to tahle občas bývá u silnic. Nicméně od loňského roku máme rozběhnutý monitorovací projekt, kdy jsou v terénu na významných křižovatkách uh, sčítače. Ty sčítače jsou schovaný buď jako indukční nějaká cívka, pokud jsem to dobře pochopil, jako smyčka nějaká indukční, tak jsou schovaný v cestě a sčítají auta, cyklisty, a nebo jsou v různých sloupcích, které vypadají jako dřevěný sloupek, ale v, ve skutečnosti to je dřevěný sloupek a uvnitř je nějaké čidlo, napojené na nějaký mechanismus, schovaný zase potom tam někde v zemi, které nabírá ta data a... Pro nás je důležitý monitorovat tu první zónu, tedy z jakých cest přicházejí lidi, jak se tam zdrží dlouho, kudy odcházejí, v jakou denní dobu, v jakou sezóní, v jaký sezónní čas. Takže tyto údaje teď máme a pracujeme s nima. Omezit návštěvnost v krkonoších prakticky nelze. Lze pracovat v rámci PRK, propagace, obecně s tím, že budeme vyzdvihovat nějaké lokality typu zelený potok kam se můžete jít podívat legálně a nemusíte vyrážet na tu sněžku, která je pro nás všechny oprůzem. A přesměrovat návštěvníky na místa, kam mohou, kde se ta návštěvnost rozptýlí. Na druhou stranu snaha třeba regionu, konkrétně svazku města a obcí, je rozprostřít návštěvnost v průběhu roku, protože znáte to, že v Krkonoších mezi půlkou prosince a půlkou března se nemáte skoro šanci ubytovat, Něco podobného je mezi letníma prázdninama a zbytek roku je prostě prázdno. Takže rozprostřít tu návštěvnost i na ostatní měsíce, protože kdo z vás znáte hory, tak víte, že na horách je nejkrásnější květen, červen a září. Takže normálního milovníka hor skoro nenapadne do krkonoš přijet o letních prázdninách, když tam jsou všichni. a stejně tak v zimě, protože tam je zima. Takže hory lze objevovat i z různých jiných míst, než jenom z prameny Labe, od Špindlerovky a ze Sněžky. Prostě si najděte svoje krkonoše. Děkuji. Já bych tuhle otázku možná ještě uh, trochu doplnil a poprosil bych o odpověď uh, pana Bartu. Tím, že jste vlastně se zúčastnil toho natáčení, tak jste měl možnost navštívit i místa, která asi běžně turisté v Krkonoších nenavštěvují. Bylo tam opravdu nějaké, které vás uchvátilo natolik, že jste se musel říct, že sem se vrátím ještě, nebo určitě se tam třeba i vracíte? Ještě jsem se tam nevrátil, ale to, co mě uchvátil nejvíc, byl ten uh, rýchorský les. To je fakt jako. Uh, spektakulární, bych to tak řekl. Tam bylo všech, všechny ty věci, které který člověk na tom lese obdivuje. On to tam, pan Fanta, eh, zdůraznil, že tam, je, že tam je ta věková stratifikace, obrovská druhová pestrost, ještě jsme tam byli někdy, eh, někdy na podzim, takže to vlastně bylo barevný i jako, jako vizuálně starý stromy, pokřivený stromy, mrtvý stromy, semenáče, spousta podrostů. Takový to bylo tak zvláštně jako prosvětlený tím, jak to bylo mozaikový i, s, i s těma, v souvislosti s těma mrtvolama. To znamená, že to mohlo zmlazovat a tak dál. To je opravdu krásný jako krásný kus lesa. Děkuji. Tak poprosím, jestli máte ještě dotazy. Ano, tam nevidím tak dobrý den, já bych možná navazal ještě k tomu turismu. Já bych se chtěl zeptat, jestli KNAP vlastně může nějak zasahovat nebo regulovat ten turismus z pohledu jakoby obcí. Nebo jak se k tomu obce, k tomu turismu můžou stavět. Protože když já třeba přijdu do Harachova, zejména v zimních měsících, tak tam je hodně samozřejmě prodejců a hodně se zaměřují na cizí vlastně návštěvníky, turisty. Třeba na ulicích tam prodávají různé kýčovitý trpaslíky, nějaké uh, fotbalové drezy a tak podobně. A přitom je to škoda, že se vlastně z toho uh, vzniká takový Disneyland. A přitom ty uh, města tam mají svoji historii, mají tam tu uh, lidově stavby. Jestli by se na tohle třeba neměli víc zaměřit, anebo se i zaměřit na toho českého turistu. Protože když tam přijde uh, Čech, všude jsou německé nápisy a tak podobně, jak se tam přijde takový jakoby um, až nechtěný tak jestli by ten do toho má vlastně nějaký, jestli může nějak tohle regulovat, nebo to je jenom závisí na těch obcích, jak se k tomu staví. Tak děkuji. Jsou místa, kde ta zdánlivá vaše nechtěnost jako klienta není pouze zdánlivá. Opravdu služby v Krkonoších jsou velkým problémem už řadu let. Velice dobře poznáte, pokud ta služba, ten hotel, ten penzion, ta restaurace je provozována majitelem, a nebo jestli tam má obyčejné zaměstnance. Zpráva parku je orgánem z hlediska ochrany přírody. I když trošku děláme do toho kulturní dítství, tak nemáme legislativně oporu v tom, abychom nařizovali obcím, co mají nebo nemají. Oni jsou samozřejmě samozprávy, takže si můžou dělat, co chtějí. Pokud si tam obec pustí větnamské prodejce s trpaslíkama. A lidi to kupují, je to nabídka poptávka. Faktem je, že vy jste těmi klienty. A když vám se to nebude líbit, tak to tam nebude, ale stále jsou ti, kterým se to třeba líbí a kupují to. Tohle je opravdu velký problém, kdy ta kulturní tradice se v horách udržuje strašně těžko. My se pochopitelně snažíme to tradično, tu kulturu podporovat našimi programy, našimi aktivitami, ale naše možnosti jsou v tomto velice omezené. Obec je prostě samoděržavý, tam si vládnou sami. Pokud nemají předradnicí zvonek krkonožský, tak nám to je bohužel jedno. Tenhle ten problém je vidět i na Šumově, kde vlastně lidi, kteří na Šumavě žijou, který, a tam jsou ty problémy s těma, s, jako s tou komunikací mezi parkem a obcemi. obcem a vlastně myslím, že fakt jako mnohem vyhrocenější a větší ne, než třeba v Krnapu. Ne, myslím, vlastně jsem si tím tak trošku jako jistý, i když nemám žádný data. Ale je to jedna z výčitek, kterou vlastně ty obce směřují k tomu parku, kdy jako při tom zakládání Šumavského národního parku byly věty typu, že se tam budou provozovat tradiční řemesla, že prostě z toho budou nějaký takový ty výrobky klasický Šumavský, jakože se znova navrátí nějaká výroba domácího skla nebo já nevím co, a, a tkaní a, a pletení košíků a, a kde, kde si cosi. A vlastně hodně těch lidí tomu na začátku vlast v těch 90. letech a na přelomu, na přelomu 90. let a, a přelomu tisíciletí jako u, uvěřilo a ukázalo se, že ten, že ten zájem nebyl zdaleka tak velký a že ty představy toho, že o to, kde kdo stojí, byly lichý. A jedna z těch výčitek je, od těch starou že, je někdo obelhal v tom smyslu, že teď se naučte znova plést košíky a všichni si sem pojedou pro košíky a vy budete žít z pletených košíků. Že se to ukázalo, že se to úplně nepovedlo. To znamená, že on to není tak úplně jednoduchý i jako předvídat to, koho bude zajímat co. Jako, že vlastně může být našinec jakoliv bude mít hlavu plnou bezva nápadů, tak v menšině nebo vlastně úplně mimoň. Jako v tom, co si představuje, že by ty lidi mohli prodat a z čeho by tam mohli žít, no. Tak já děkuji. Ještě ano, dáme další dotaz. Já jsem se k té zástavbě chtěla zeptat, protože jsem z Krkonož přímo teda. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jakoby krnap nějakým způsobem ovlivňuje tu výstavbu v těch vesnicích, nebo jestli do toho vůbec nemá co mluvit. Protože třeba u nás tam na Luce, kde byly stavače, které jsou teda chráněný, tak vyrost komplex hotelový a je zatím teda prázdný, ale jsou tam hotely. Ta otázka je jednoduchá, odpověď bude složitější, protože musíme si jednak říct, kde bydlíte, to Třeba Vítkovice, super. Je třeba vidět to v kontextu zonace. V okamžiku, kdy hovoříme o výstavbě v ochraném pásmu, tak tam jsou v sedle stavební úřady. Tam místní stavební úřad si rozhodne. My mu k tomu dáváme stanovisko, ale nemusí k němu přihlédnout. V okamžiku, když je to třetí, druhá zóna, tak naše pozice jsou výrazně silnější, ale z hlediska zákona a i pokynů metodických ve vztahu k centrálním státním úřadům, tedy našeho zřizovatele, tak pokyny je jednoduchý všímat si věcí, které nám patří, tedy kytičky, zvířátka, to je vlastně to, co nás zajímá. V okamžitu, když je to první zóna a stavba v první zóně, tak to už potom je velice složitý, prakticky to nelze jen tak jednoduše vystavět, tam jsou potřeba dalekosáhlý souhlasy, studie, Vlastně i v té druhé, třetí zóně, pokud je to rozsáhlejší projekt, tak připadá v úvahu studie vlivu na životní prostředí, takzvané EA. Ale neznám ten případ, o kterém hovoříte. Obecně se dá říct, že pak, když je tam nějaká vzácná lokalita, tak by to nemělo být průchozí. Může v některých případech nastat to, že se nařídí transfer té, těch vzácných druhů na místo, které nebude ohroženo tou stavbou. Ale odpovím na vaši otázku úplně ještě na závěr jednou ve stručnosti. Naše pravomoci stoupají se vzácností zóny. Když je to ochranné pásmo, nemáme. V první zóně hrajeme primmi. Ale záleží taky na spoustě dalších okolností, typu územák, jak je schválen, co tam je možné, jaký je záměr toho investora, o jakou lokalitu se jedná, jestli tam už přece není co skazit. No tak... Potom uh, i to rozhodování toho státního úřadu je jináčí, než když se bavíme třeba právě o podobě uh, objektu a okolí, třeba jak je Petrovka. Děkuji. Já vám moc krát děkuji, děkuji i hostům a děkuji za krásnou debatu.